за мне, потому что это одно слово. Прилели. Малечко се поламало. Догумуе пекне. Ишпаря. Тут поедем аж к дополедни. Ще парада. Kolečko se polámalo. Už valit ne tu. Značku jsem si chtěl natočit, dva. Čočky si natoč, Petiane. Takovou ale výráč, protože se to nechce se a dobrý dal. Když podívej tam, když podívej na to. To je si to jí natočí, nebo tak
číslo? 15. 150. Thank you.
Svobodný jede na Javě 500 DT, jezdí na motocyklu 7 let, měli za sebou jednu havárii v Pardubicích. Pavel Getner na ZZR 1100 a jako poslední pan Petr Milichovský na Hondě CBR 900. Na startu máme dalšího dragstra s číslou. To je kategorie do 3000 kubických centimetrů. Let's go get going.
zastavte aby to! Dokud neopustíte místo, které je určeno závodníkům. Slyšíme o vytočenou javu 5 se kterou měl velice těžký pád na minulém závodě v Pardubicích, ale jak vidíte, vše dobře dopadlo a Mirek Matlas je tady na startu bývalého závodníka. A čas byl 11.86, na startu máme desítkou. Ano, to máme upozornění pořadatelů, všichni diváci ustoupit a odchod diváků do vyhraženého místa. Tka, který startuje na MZR 600 z roku 95, s výkonem 100 koní. Předtím jezdil Michal na Hondě Shadow a Yamaze RZR od roku 94. Jirka je řidičem z povolání a má rád spadinou jízdu. Jirkovi je to... Jezdí třetí rok a měl předtím Suzuki DSX 600 a dvě Kawasaki ZXR. Dělá tu pět kasinu, což také není založení, poslouchávou muziku na motorce z Jugoslávie a chtěl by být závodním jezdcem. Na startu je 18 na hodně CBR 600 to je 100 kilo, takže 136 koní. Je to motocyklo z roku 92. Hezky nám tam. Prosíme všechny diváky, aby vstoupili do jim vymezené zóny. Bezpečnostní služba. Yeah.
ale vlastně v rámu. Vole. Adama na kole. Let.
nebo... Thank you.
Víš to? To je můj šampion. Thank you.
ale... Thank you.